prdele, ty vole, to je zas den tohleto. Člověk si, vole, objedná trička, ty vole, zakázka jak svině, jo. Musí si ještě pro to dneska dojet, ty vole. Drahý to je, ty vole. Materiál asi úplně na píču, jako. A ještě si fakt pro to jedu, jako. Ty vole, co to je? To by mě, vole, měli přivést za tím podnose, ty vole. Ty vole, majitel ještě nějaký Andrej Zavadský, nebo co to je? To je nějaký, vole, to je Čech nebo Slovák, já nevím ani. Určitě bude plešatej, ty vole, nějaký šulin, fakt. Teda tady, no. Toho zloděje, ty ve, skurvenýho. Napůl skopčáckýho. Musím tam podívat. Je, ty ve, čázla, kámo, bráko. Ty krása, jdem vyrost, to je tak ukaž mi to, pojď se na to podívat. No, ty ve. Pokyň na to. Ty kráso. To je přesně jak jsem říkal, ty vole. Kvalita, to je jako nejlepší, co jsem kdy viděl, ty vole. A ta vůně, to voní to nádherně, jako jo. To je novota. Potisk, to je úplně, novota. Ten se vele, tak 800 vyprání bych řekl, jako normálně. Minimálně, jako. To je úžasný, hele. A za babku úplně. Jako, skoro zadarmo. Od cenu, co jsi mi dal, to prostě nikde nenajdu jinde, jako, takže. Nevím, fakt jsem ti vděčný, jako. Děkuju ještě jednou. Nemáš záč, ale. U nás je vždycky 102 prostě, no. Berte ji. Byl zase nápad tohle, ty vole. Teď to musím narvat dvojnásobně tu cenu, ať se mi to aspoň trošku vrátí, kurva. No nic, no. Za to už ho nikdy neuvidím. Šulína, ty vole.